Ahoj, já jsem Maki a vítám se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady opět pokračování Shopping Tycoonu. Jo. Všimli jste si, skoro Venda má, nebo Venda má 50 tisíc, já sice ne, ale jdu to napravit, jdu si pořídit další obchodák, doufám, že mi to rovnou vyjde i na toho, jo, na toho workera. Taky, 500 super. 500 za 3 sekundy, to je fakt hodně. Maki, já mám ice cream shop, co máš ty? Počkej, nevím. Jak nevím? Ty jsi se to nepodívala? Nevím. Ne, nevadí, já jsem pocem, to pocem, cíleně tě. Šla koupit. Já jsem si koupil ice cream shop, že budu mít zmrzlinárnu, a pověděj, kdo to prodává. Co bych tomu povíš? Jestli to je kostým, nebo jestli to má jenom nakreslený. No, jinak za 25 tisíc mi to teď tady ukazuje, že můžu koupit druhý patro. Jo, a to je docela rychlý, čuč. Tak, na to fakt nemám. To bude docela rychlý. Takže bych šel už do druhého patra. Já bych to asi moc jako, jak to říct, nezakřikla tím, jestli to bude rychlý nebo ne. Já tady dokoupím i věci dole, než aby šla nahoru. Oh, ty kupuješ eskalátor ještě za 25 litrů. Tak no, teďka tak už to hlavní moc není, co? No, jinak koukám, kolik máš nahoře obchodů, vypadá to, že tam budou jenom dva. Nebo teda, sitting area, mám tam lokaci, kde můžeš si sednout. Ne. No to není, to je, jako, to je jenom kolem dokola, tak je jako. Jasný, tak možná asi jo. Že to možná ani tak extra těžký nahoře nebude postavit, no uvidíme, ale. Stejně jako naším cílem je dokoupit tady věci dole. A celkově tak vlastně jako. A jo. Chce jí to dodělat. Ano, ano, ano. Dneska bychom to chtěli opravdu dodělat, ale já teda nejdřív, než půjdu nahoru asi, protože tam si stejně myslím, že to bude drahý. Navíc, než na to našetřím vůbec, tak to bude taky něco jako trvat a dlouho, no prostě stát hlavně. Určeno. Takže, Vendo, dáš si viskas? Viskas? Dáš si viskas? Ukaž mi tvoje visky. Nevím, co je tohleto, tam nevidím náhleďák. Řekl bych, že to bude nějaký jídlo pro kočky, protože tam je na tom napsaná, jo, namalovaná kočka. Trošku nechápu, proč ta kočka je obrácená. Z mý strany ne. Jo, tak z téhle strany, jo. A jmenuje se to Iams. Nechápu, co to sakra je za popis, ale dobře. Zajímavé. Já bych to asi moc neřešila, protože opravdu taky nevím. sice teďka jsme měli jako, jak to říct, velký výdaje. Oh, Maki, koukej ten eskalátor. Jo, ty jsou ale fakt hezký. Stoupnu si a jedu. Proč u nás jsou tak ošklivý? No, jako v realitě, myslíš? Jo, jo, jo. No, to je ono. Tady jsou fakt krásný. Ale to je musí, jak to tam prostě hezky svítí. Na a tak to stoupneš a jedeš. Kolikže stojí to druhý patro? 25 a pak ty eskalátory taky 25. Jo, tak na to nemám. Dobře. Na to nemám a teď už jo. Teda na jednu část. Na jednu část toho. Jdem se podívat k Vendovi a navíc chci si jet první jízdu na eskalátorech. V rámci možností dolů, teda trošku padám dolů, chápeme se. No, jinak ale dobrý. Ty máš potom coffee shop místo coffee toho, shop, co mám. Já mám hot dogy tam nahoře. To mi připomíná, ježiš, nevím, co to je za hru, jak jsme s Vendou hráli a jak tam strašně řval hot dog. Co? No, my myslím, že to bylo ve výtahu nebo tak něco. Vy tam dostanete hot dog, teda pokud ho seberete, a pak tam furt říká někdo hot dog. Hot dog. Hot dog. Lidi, napište do komentářů vůbec hot dog. Ne, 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 napište to tam. A nebo jo, to je sranda. A ty ten spam. No. Tak stejně to budu číst já, že jo? Takže ono to je jedno. Aspoň si Maki počte. Jo, jo, takový to. To budu pé, hot dog, hot dog. A za chvíli takový to úplně mi vůbec nebude reagovat ta hlava. Já teda šetřím na ty eskalátory, jak to tam je vůbec drahý? Všechno 25? 30, 30, jo. 25. No. Všechno 25. Já měl na mysli jako ty eskalátory ještě, že myslíš, jo, víš. Ne, to jsem, neříkala jsem, kolik stají eskalátory, teda ty taky musím koupit, ale dobře, jdu je koupit. Teďka se pojedeme na svých, nebo sjedeme na svých eskalátorech, nebo spíše dojdeme tam. A ty eskalátory jsou teda přizpůsobený opravdu jenom na jednoho člověka, to většinou máte třeba v nějakém obchodu, jako už ne v tom obchoďáku, ale v tom jednom daném obchodu a je dvoupatrový, tak tam většinou má tyhle ty malý eskalátory na jednoho člověka. To je ono.
Jinak, že tak. Já jsem si koupil teda za 30 tisíc teda ten... A to si dostal jenom takovýhle stánek, jo? Jo. A pak je tady za 40 tisíc hot dog table. Tak to je úplně zbytečný, co koupím, když je to takhle mrňavý. No jasně, ale já jsem spíš čekal, že tam bude nějaký týpek, který mi potom jakoby bude vydělávat zase nějaký prachy. Já tam nic nemám. No, vidíš, tě ošidili, Vendo. To je hrozný. Ho ošidili. Já bych stejně chtěla dokoupit nějak to spodní prádlo. Pátero. Spodní prádlo si tam dokoupil. Spodní prádlo jsem si chtěla koupit. No. Už mám boty. Už máš boty, jo, to je ten druhý oblek za tu desítku, co? Jo, a ty máš taky něco, že nějaký outfit za desítku. Jo, jo, ale ještě jsem si ho nekoupila. O. Já chci nejdřív dokoupit ten spodek, jakž takž v rámci možností za těch ještě 30. Chtěla bych asi něco dokoupit v tom posledním obchoděku, abych věděla teda konečně, co tam mám, protože to fakt nevím. Takže aha, jasně. Potřebuju, myslím, že těch 30, no. Já to jako taky pár ještě, to už mám. Takže jdem se podívat teda, co máme v tom zadním, tady to teda pak dokoupím, jo. Ale v tom zadním obchoďáku, protože on je nahatej, že jo, tak mi to prostě přijde. Co? To jsou asi hry, teda trošku nechám, proč on je nahatej. Ty máš herní shop? Asi jo. Počkej, já se jdu k tobě kouknout. Ukáž. Nejsem si jistá. Game, jo, vypadá to, že jo, tam je games shelf. Ale stojí to jako 40, což je jako... Darda, fakt velká, ale tady mám 10. A je dobrý, no, ale stejně, já bych asi řekla, Vendo, že budeme chvilku šetřit. Počkej, ještě koukni na moje kytky. Dobře, jdu se podívat na... Tyjo, ty jsi jich ale koupil. Já si jaký říkám, víš? Lidi, tohleto, přesně takovýhle truhlíky, já strašně chci. Přesně takovýhle truhlíky chci. A jako tohle taky není špatný, ale já nemám většinou malý kytky, ale oni jsou jako veliký, že jo. To nejvtipnější je, že poslední dobou je Makina hrozný uchyl na kytky. Jo, jsem, no, ale tady jsou zrovna kaktusy, což jsou dobrý. Teďka jsem ani nedávno musela vylejvat vodu z kaktusu, protože byl totálně přelitý, já nevím, jak se mi to povedlo, jo. Ale v pohodě žije. Ale takové, něco takového chci, takže tak, no. Chápu. Takže jdeme šetřit. Čekali jsme celkem dlouho, ale lidi, máme skoro 150 tisíc, Vendo bude mít asi o pídi víc. Ne, ty máš právě víc, jak to, že máš víc? No ty čo vidíš, ne? Jo, protože ty se znáš jako po ten malý obchůdek, víš? Jo, to je pravda. Takže já to tady taky skoupím, o, tady mám stoly. A tady mám teda kafe. Ty máš nějaký velký, a proč mám takovýhle malinkatý stáneček? Já nevím, tak třeba budeš mít něco na druhý straně. Nevím. Třeba 50, tak na to nemám, počkejte. Ty mám samý hot dogy, koukej. Hot dog, hot dog. Dobře, já se hned podívám, jenom teda pořídím tady ještě za desítku tam někoho vevnitř, aby teda jako obchodoval. Jinak všechny prachy už mám teda v tahu. Koukám, a kolik ti to ti jakoby dáváte peníze, ten týpek? Hele, zatím, ne, nikoho tady nemám. Já jo. Taky ne, já tady mám takovýhle, vidíš, automaty. Za 75 tisíc musím koupit okna. Okna? Okna. Takže tam 70... fakt asi možná nikdo nahoře nebude, kdo by vydělal očividně, už peníze. Očividně ne. Očividně teda ne, takže což je jako škoda, tím pádem jako to horní patro je úplně zbytečný, takže jsme ho ani nemuseli jako teoreticky ani dělat. No v podstatě ano. A tak. Ale ha, teda asi okna teda kupovat nebudu, protože 75 táců je fakt obrovský množství, takže radši si tady dokoupím tady ty věci za těch 20, 30 dole, 25 nevím kolik, jo 25, tak to si tady asi skoupím tady dole. Jo, já jsem skoro dodělal ten obchod s těma kytkama, protože tam jsem měl dokoupit nějaký kytičky jenom, teda kytičky, fotečky aha, kytiček, aha. Takhle to chci říct. A já jsem si už teda pořídila i jiný oblek, Vendo. Už máš třetí? Ne, druhej. Oh, ale to ti sluší daleko víc teda. To mi sluší daleko víc, ano, jsem taková sexy policajtka v podstatě, jo. A teď, prosím, zatknete mě. Ne. A vlastně poslední stojí už 50, což je fakt hodně. Ty máš ten poslední? Nemám. Ten to je fakt hodně, takže ten nevím, jestli budu dokupovat. Za 25 tisíc tady koupím teda v tom obchodu pro zvířata. Je, to je hezký. Co máš? Je? To je hezký. Tohle je hezký, ta budička s tím žrádlem a pitím, to je fakt kouzelný. I tady tyhle ty číči jsou dobrý. Teď společně budeme makitej ochránci zákona. Ochránci, teda ta kočka je divná. Ta je, no. Je, dá se říct, že hladkosrstá a pak má obří chuchvalce chlupu v uších a na hrudi. Pěkně tlustá. A pěkně tlustá. Jo. Takovej ten ocas vypadá fakt divně.
Takový rohlík to trochu vypadá. Rohlík. Dobře no. Jinak, jo, vidím v tom rohlík. No ale já tady teda už musím skupovat v té cukrárně. Aha. Ty věci. Se půjdeme podívat tady k Vendovi, jak to teda u ní vypadá v květinářství. Jo. Jo, tady máš teda kytky nějaký, teda i obrazy nebo fotky. Jo. Kytek, tohle celkem známá kytka, to určitě budete mít ve škole, to většinou je ve školách. Fakt. Jo, jo. My jsme to měli všude. A vím, teda nevím, jestli to tam jako nechali, ale my, když jsme byli na základce, což je před XX lety, tak jsme barvili ty květináče, normálně temperama, takže byly barevný květináče, a pokud to teda nezrušili, tak bych ho tam měla mít doteď. A nebo makina odešla, no fuj, a fakt, ne, s tím vozem. Ne, když jsme tam pak šli jednou, jakože se podívat, tak tam furt byl. A, ah, takže tak, no, myslím, že... Vím, že jsem tam použila barvu žlutou, červenou a modrou, jo. Takový malý květina, nebo takový malý klasický, asi takovejhle, nevím, no. Zajímavý. Víc si to nepamatuju. Ne. 30 tisíc, pořídíme teda sem tu, jaha, my tady máme ještě tohleto za 40, tak nic. Počkáme si na těch 40 a pořídím teda v tom obchodu s těma hrama, kde ten týpek je nahatej. Aha. Tak pořídíme něco, co tam teda je. Mám na to, tak dobrý. A teda, jakž takž budeme mít teda všechny obchody vybavený. Tady se mi určitě ještě jedna položka ukáže. Jo, za 50. Wow. Ale co se tady projdeme, jo? Tady jsou asi všechny hry Robloxovýho typu. Aha. Vždycky takhle ty sloupečky, absolutně teda je neznám. Ne, vůbec se neznám. Počkej, já tam jdu za tebou. Já jsem si ještě třeba peníze, víš, takže jen koupím... Já si v pohodě, já teďka žívám. ...signu. A jdu k tobě. Ukaž ty hry. Hele... Některý jsou pravý, některý ne. Většinou to jsou spíš fejky, nebo jak jo, aby se udělalo. Jasný. Já je teda neznám. Já nevím, já moc nekoukám, že jo, na ty náhleďáky. Navíc... Nepamatuju si moc názvy, že jo? Normálka. Ano, ano. Co jiného očeká? Přesně. A teďka mi teda tam bylo za 50, což je fakt velká darda prachu, což se mi jako moc nechce do toho dávat, jo? To bych tady musela opět čekat. Takže možná jenom za tu 20 si tady pořídím a za těch 30 tady teda to označení toho obchodu. Aha. Krásný petko, ano. Ještě světla za 30, oh můj bože. Je to strašně drahý všechno. Je to fakt brutálně drahý. To je šílený. By si člověk řekl, že už teda někdo dělá ten tycoon, tak se už jako ponaučil, že ke konci potřebujete fakt jako peníze, jako hodně, než abyste tady prostě strávili půl dne na to, než na jednu věc si děláte a pak musíte další půl dne prostě šetřit. Je to otravný. Jo. No, máme krásných teda opět nějaký našetření prachy. Máš zase víc. No vidíš. Hrozný. Ale stejně, když to tak vezmu, tak když koupím za pare tady, tak mi zase nevíjde na tyhle ty dvě věci. Ne. Ale ne, já to koupím. Sice to je jenom blbý postranej, pardon. Among Us plakáty 2, 3. Jo. Třetí je teda Roblox, nevím. Jinak já tady mám zmrzlinu už. Zmrzlinu, to vidíš, tak já si vezmu prachy a dojdu za tebou. Ale nemůžu, tam jako furt mi to ukazuje, že na to můžu kliknout, ale nemůžu s tím dělat vůbec nic. A vůbec ti to v podstatě nejde, jo? Ne. Jasný. Prostě diskriminace. Ty světla jsou úplně na... Vidíš tu zmrzku? Jo, počkej. Nejde. Ne, bych tě ve zmrzlinu. Teda, zajímalo by mě, co to je za zmrzlinu, jo? Popečková. No i... Wow, ne. Můžeme si to rozebrat, jo? Tady je pistáciová, tady je nějaká, asi řekla bych, že vanilková, tady máme jak smetanovou meruňku, nebo něco takového, vždycky tam je nahoře čokoládová, tady máme asi tmavě, nebo hořkou čokoládu, tady máme, nevím, co může být fialový. Borůvková? Borůvková, ano, borůvková, tady máme třeba malinovou, že jo, nebo ostružinová by možná mohla mít takovou podobnou barvu, ale takový nic moc je hustý, že teda i, co je? Tadá! No, vidíš, a my si,
Vyber si. Mátová, sakra, kdo může mít rád mátovou, teda pardon, kdo jí má rád, jo, ale mě to třeba, jako jo, je to dobrý, ale ne, že bych to mohla hltat úplně jako totálně, ti tady asi žádná nechutná. Ne, nevadí, jinak pak slyšíš nějaký lízání. Slyším, jak líží zmrzlinu. Ne, slyším to, Vendo, asi bych pořídila jenom jedny světla. Já už pořizovat nic nebudu, mě takhle stačí. Já bych strašně chtěla za těch 50 ten další oblek. Jo, bič. Počkej, ty jsi oblíkl jako já. No. Je to hezčí. Dobře. A to už jakou dobu. Já tak všimla jsem si až teďka. Chybí mi 10 000, Vendo. Přežijem to. Dobře, já třeba tady mám vzadu je Golden Business Suit Morph, což na 100% vím, jak bude vypadat. Prostě jen zlatý oblek, nic víc. Což se mi fakt nechce investovat do toho. Dobře, takže... a mě jak to bude vypadat mě? Řekni mi to. Počkej, kouknem. Heavy duty security guard. No tak to fakt nevím. To fakt nevím, počkej. Hele, já jsem teďka takhle. Já jsem vlastně pod tebou teď, když to tak vezmu. Jo, v podstatě jo. Ale ještě 200 a můžu mít, jdem si to pořídit. Ukaž. A... můj bože, to je, kdybych byla tyjo nějakej... Jo, agent. Je mi vidět zadek, když jdu. A čuč, fakt, že jo. Vidím, no. A i to pije. Jo, ještě divný. Tady to vypadá, když jsme byli fakt jako nějaký těžko oděnci pomalu. Jako ne úplně jako těžko oděnci, jo, ale takový to menší. Okej. Okay. je to dobrý, já si myslím, že je good za nás. Nějak jsme to, řekněme, že jsme to dodělali, jo. Chybí nám jenom světla a nahoře... Patro. A nahoře mi chybí okna a zábradlí, což si myslím, že jako můžeme polemizovat, že si to nebudeme kupovat. Já doufám, že se vám tyhle ty dva díly z tohleto Tycoonu líbily, popřípadě pokud jsme ještě o něco fakt přišli a někdo to hrál, tak nám to napište do komentářů a my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus.